Ahoj, já jsem Tomáš. A já Týnka. Oba chodíme do hotelovky v Klánovicích. Naše škola také nabízí praktickou výuku, kterou vykonáváme ve vybraných gastronomických provozech, kde můžeme nabrat zkušenosti od těch nejlepších lidí v našem oboru. Naším cílem je v podstatě určitě naučit cukrářské základy, protože od těch se potom odvíjí všechno, i dnešní moderní cukrařina. Studentů mám všeho všudy asi tak 13, střídají se různě po dnech, po týdnech. Za tu dobu, kdy se školou spolupracujeme u nás v našem zařízení, tak už by se to dalo počítat opravdu na stovky. Učně mám v oboru kuchař a v oboru číšník. Naučí se u mě klasickou českou kuchyni úplně od základu po tu moderní gastronomii, což je pro kuchaře to nejlepší, co může být. Praxi u nás vykonávají žáci jak učebních oborů, tak i maturitních. Například pozice cukrář, kuchař nebo i číšník. Docela jim to šlo, ne? Jednoznačně. Hotelovka v Klánovicích je prostě skvělá. Přijďte se přesvědčit sami.